Svobodné rádio uvádí Hovory pod lampou. Vážení a milí posluchači, drazí přátelé, skvělá rodino, vítám vás u našeho pořadu. Máme takové letní odpoledne a já mluvím ze studia Kladno, jak je již anoncováno. Dnešní pořad Hovory pod lampou bude společný se studiem Itálie s Monikou Piloni a vedle mne, jako vždy, sedí Martin Dukát. Zdraví vás, Soňa Zikmundová. Krásné páteční volební odpoledne. Ano, Moniko, slyšíš nás? Také vás slyším a zdravím, ano, všem přeji krásné odpoledne a samozřejmě už se těším, Sonio, na otázky. Ano, ano, určitě přijdou. Jak se to tady budeme povídat. Ano, už je mám pro tebe připravené, protože těch témat, které před námi leží a které jsou zajímavé, tak je spousta, takže se do toho pustíme. Nicméně já už podotýkám, protože Martin zmiňoval, že je volební čas dnes od 14 hodin do 10 hodin. Tak jak to zřejmě bylo vždycky, tak doufám, tak i tentokrát do 10 do večera a také zítra od rána od 8 hodin do 14 by mělo být možno odvolit kandidáty do Evropského parlamentu. Doufám, že jste si vybrali a přeji vám, aby vaše volba byla správná. A já teď položím otázku Monice, která už se na ní těší. Moniko, jak je to u vás s volbami do Europarlamentu časově? Tak co se týče času, tak se volí zítra a pozítří a volby jsou zde v Itálii spojené ještě i s některýma městama, který mají i komunální volby. Takže sobota začíná se ve 3 hodiny a je to až do večera, do 11. hodiny večerní a v neděli je to celý den. Takže vy to máte takhle posunuté. Tak nás také čekají ještě další volby, to budou krajské volby a doplňky do senátních voleb, ale to bude vlastně začátkem, myslím, září, takže těsně po prázdninách. Tak to ještě na nás čeká. Zřejmě to nedalo se nějak časově dát dohromady. Ten termín je takhle dvojí, tím pádem i to budou dvojí peníze, takže se domnívám, že spojit volby jakékoliv dohromady je docela neracionální a ty peníze se ušetří. Tak a já se teďka, Moniko, na tebe obrátím s otázkou, protože parlamentní volby a očekává se, že se změní počet jednotlivých poslanců, europoslanců v různých frakcích a tak strany uspějí, oni se snaží, aby uspěli minimálně lépe, než jak byli zastoupeni v europarlamentu. To je otázka, ale určitě to zahýbá frakcemi, protože
ty seš členkou Légy, tak já se tě zeptám, jak to vidíš, jaká je teď popularita Légy v současné době a jak odhaduješ její úspěch ve volbách. A pak to ještě rozvedeme, protože to téma je široké. No tak to se týče teda IDčka, identity a demokracie, kde je teda ve frakci Lega v České republice také SPD, tak my se snažíme to vidět opravdu s velkým očekáváním, protože vypadá to podle toho, jak Italové reagují, že opravdu po těch všech šílenostech, které se tedy na nás z Evropské unie valí, tak se začínají opravdu jakoby vidět právě v této identitářské frakci. Jo? Abych to řekla, ta identita je značí vlastně vyloženě to, co by mělo být právě pro každý suverénní stát normální, to znamená vlastní identita, tradice, kultura a tak dále samozřejmě, a která je to vlastně taková jako ještě větší specifikum právě od těch konzervativců. Ano, jelikož identita vlastně se vlastně nějakým způsobem řadí vlastně do konzervativismu jako takovýmu, ale je to ještě více specifikované právě na zachování té státní nebo kulturní identity, bych to řekla. Ano, určitě. Kulturní identita, to rozhodně. A já myslím, že i to slovo identita je skutečně aktuální a zvláště pro lidi, kteří smýšlejí národovecky, jsou to vlastenci, tak bez identity se rozplyneme v evropském nebo světovém prostoru. Je pro nás velmi důležitá. Asi takhle, Moniko. A teď já se ještě zeptám, protože Lega prošla různými peripetiemi. Určitě ten výsledek a to očekávání třeba velké je na místě, ale podívejme se do minulosti. Podívejme se, jaký byl osud Legy, jak byla podvedena. Tehdy to bylo ještě Merklovou a Contem. A poté vlastně, co nějakým způsobem přežili tuhle dobu, se zapojili do nové vlády, tehdy k Draghiho. Ta vláda byla velmi nepopulární a i když Lega mluví o tom, že chtěli ty restrikce, které se připravovaly covidové, tak je chtěla zmírnit. Nicméně lidově řečeno ušpinila se s Draghim. A to se také projevilo potom ve volbách, kdy do parlamentu uspěla Meloni, která nebyla v té vládě Draghiho, a v podstatě ona jako rétor zahrála na city lidí, hodně jim naslibovala a dostala se do vlády, sestavila vládu, ve které je v současné době i Lega a Salvini, to víme, to už jsme o tom mluvili, je vlastně ministr pro místní rozvoj nebo dopravy, ty mě opravíš přesně, ale myslím, že docela je úspěšný teď. Tak a mě by zajímalo, jak ty sama, jak to vidíš, jo? Zda v současné době, kdy jsou různé tlaky na Légu, kdy jim je lecos vyčítáno, ale na druhé straně jsou tam i úspěchy, které jsou vidět, jsou tam nová pracovní místa. Jak ty vidíš, nebo jak odhaduješ smýšlení lidí? No tak můžu to říct celkem přesně z toho, co jsem sama teďkon zažila 2 měsíce prakticky stále na petičních stánkách, co se týče
kampaně, volební kampaně, která teda v mém městě, kde žiju, je i teda do komunálu, to znamená, že je ještě větší, než kdyby byla teda jenom do evropských voleb, ale mám právě tím pádem možnost mluvit a potkávat lidi, takže samozřejmě mám informace, které vychází v různých deníčcích, časopisech, to, co je možno vidět třeba i na sociálních sítích a tak dále, ale hlavně mám tady informace, co se týče přímo na místě, tedy mluvím s lidma a to si myslím, že je to nejdůležitější asi. No, já musím říct, že opravdu řekla si to dobře, ten podraz v tom roce 2019, to bylo opravdu něco velmi velmi zásadního, protože odtamtud se vlastně Itálie ocitla ve velkým problému díky pěti hvězdám, který právě nastavili tenkrát ten asistenciální vlastně režim, asistenční režim, jakoby vymysleli si prostě nějakou asistenční kvotu, která byla velice zneužitá. Samozřejmě to nebyly na to jaksi dostatečné nástroje na to, aby se to aplikovalo tak, jak se to aplikovalo, takže opravdu černá díra prostě ve vesmíru, co se týče teda peněz a od té doby to, co se týče práce, samozřejmě doteď nevypadalo moc dobře, protože opravdu ty peníze šly jenom do asistenčních služeb a ne na vytváření teda nových pracovních míst. A to se táhne až do dneška samozřejmě tento problém, protože ty peníze chybí, ano, této vládě, která by samozřejmě se zachovala jinak. Potom si dobře řekla, co se týče ligy, která vlastně byla v té Draghiho vládě, ano. Tak tam opravdu to bylo velké nepochopení s tím, že samozřejmě, jak už jsme se o tom bavili, Lega počítala s tím, že zřejmě teda bude mít méně procent, ale samozřejmě nikdo nepočítal s tím, že o tolik méně. No a tam samozřejmě hrály kritéria, velká kritéria, další věci, nicméně je fakt teda, že dneska se o tom mluví takto, ale kdyby bývala teda ta liga, jako si tam nešla, no tak ta Itálie by zřejmě prožívala naprosto mnohem větší masakr, co se týče teda těch restrikcí. Jasně, ale... Ano, ale můžeme to nazvat tak, že opravdu, co se týče tohoto člověka Draghiho, takže samozřejmě se tím, jak si ty to nazvala, ta Lega ušpinila, samozřejmě tam byly různé chyby, které ta Lega udělala a o tom už prostě to je to jasný, jo? Dojela prostě na určitý rozhodnutí. Já jenom bych zmínila, jenom ano? Jak to vypadalo percentuálně při té první volbě, kdy se Salvini dostal do vlády, tak tehdy Lega získala kolem 17%, pak musela teda sestavit vládu s pěti hvězdičkama a tak dále, ale následně, když začala působit, nebo Salvini, když působil tady v té vládě, vlastně se dá říct předminulé, tak leze stouply procenta. My jsme o tom mluvili tehdy, se to odhadovalo na 30%. On měl skutečně obrovskou podporu, ale bohužel byl odejit, asi takto bych to nazvala. A potom vlastně, když se dostal do té vlády Draghiho a následně v těch posledních volbách, kdy teda kandidovali Lega, tak vlastně ten propad byl na 8%. Jenom tak jako pro dokreslení situace, jak se to vyvíjelo. A v současné době, co si budeme povídat, Meloni, která
dobře našlápla ze začátku a lidé byli plně očekávání, se vlastně začala chovat, jak víme, a ty si správně na to upozorňovala, jako první vlastně si podávala informaci o tom, že to členka Aspen Institutu. My všichni víme, co Aspen Institut je, a to je vlastně řízení politiků, jo? De facto globalisty. Takže jí potom tím, že se rozcházely sliby se skutky, tak jí ty preference začaly padat. Také jsme tady o tom mluvili. A teď je velmi zajímavá situace, velmi zajímavá, kdy Meloni vlastně byla vyzvaná Marine Le Pen k jakési dohodě mezi Fratelli d'Italia, Meloni a vlastně tedy tím uskupením Marine Le Pen. Takže já jsem se tě ptala právě na tu frakci ID, jestli máš nějaké informace, jak se ta situace tam vyvíjí. Tak ano, já bych ještě k tomu teda dodala ten poslední úsek, co se týče teda těch lidí, se kterými jsem se setkávala, a tam se, to se přesně hodí na tu otázku ID. Tak právě tam se hodně lidí vyjádřilo tím, že už opravdu co je moc, to je moc, a opravdu se toho valí na nás šíleně, moc neskutečně lidi to prostě už nějakým způsobem, i ti, kteří byli takový jakoby necitliví, co se týče politiky, a snažili se nějakým tím způsobem svým jako žít prostě a nestarat se o to, co se děje, tak prostě pochopili, že ta politika opravdu dohoní všechny. Jistě. Ano, protože ty rozhodnutí někdo dělá a někdo je musí respektovat nějakým způsobem a aplikovat samozřejmě jako bič na lidi. Jo. Ano. Takže lidi se mi vyjadřovali jakoby víceméně, bych řekla, pozitivněji než jiné roky, co se týče teda legi jako takový. Někomu samozřejmě vadí, že Lega dala, nebo spíš, že Salvini si prosadil generála Vanáčiho jakoby kandidáta, ale jsou to pouze takoví ti lidé, kteří právě mají nějaké, jsou to opravdu lidi, kteří neakceptují jako tu normálnost řečenou vyloženě napřímo bez nějakého obalu okolo. Takže se jim zdá moc jakoby takový radikální, jo? Mm-hmm. Ale svým způsobem, když s nima potom mluvíte a nenecháte je odejít, protože oni někde si poslechli, že jo, nějakou tu televizi, nějaký ten první a druhý a třetí program, že jo, v Itálii, a poslechli si, přečetli si třeba nějaké ty, řeknu v uvozovkách, levicové noviny, tak samozřejmě to bylo vykresleno jinak. Ale když se člověk těm lidem věnuje, tak samozřejmě potom pochopili, že vlastně to, co on říká, že to je to, co chtějí oni. Ale lidi nejsou opravdu už dneska nějakým způsobem naučení mluvit tak jakoby na rovinu bez nějakých těch diplomatických okolo po vomáček. A všichni, kteří mluví na rovinu, tak jsou považováni za extremisty. Jo? Takže to my víme, že jo? My to víme. Takže jako opravdu nakonec musím říct, že ti lidi jako to berou jako více vážně než v minulosti, a jsou více jakoby nakloněny právě tomu, co teda se jakoby hlásá. Salvini a Vanáči, kteří spolu dělali potom nakonec teďkon tu kampaň. A nakonec opravdu musím říct, že Salvini velice striktně a velice jasně hlásá,
co se týče vlastně toho největšího konfliktu, který dneska vlastně rozděluje už pár let, že jo, vlastně společnost a někoho trestá dokonce, Svobodný rádio o tom ví své a tak dále, tak to, a to se samozřejmě nelíbí tady některým lidem, že Salvini hlásá, že v žádném případě neexistuje, aby ani jediný italský voják šel do války na Ukrajinu proti Rusku. Ano. Jo, to říká naprosto jasně a naprosto jasně říká, že nedovolí, aby byly ty zbraně, které byly poslány na obranu Ukrajiny, aby byly používány jako ostřelování ruského území. Na střelbu do jiného území, v tomto případě ruského, nebo každopádně jakéhokoliv území do zahraničí z Ukrajiny. Takže tohleto opravdu je sentiment lidí, který to tak opravdu tady cítí většina lidí toto, protože všichni se bojí války. Ano. Jasně. Takže že se eskalace. To IDčko vlastně hlásá toto. Dobře, já k tomu dodám ještě tolik, že pokud někdo prodává zbraně do další země, tak si může určovat podmínky, za kterých ta druhá strana je bude používat. To je za prvé. Za druhé jsem ještě chtěla říct k tomu kandidátovi, o kterém si mluvila, o tom Robertu Vanačim. Mluví se o něm jako o italském generálovi proti gejům. Vanač je nezávislý, kandidát, který kandiduje za Legu v evropských volbách a na konci vlastně tady ten týden v kampani v Římě, která se konala v Římě, řekl, že ruský prezident Vladimír Putin není o nic horší než Stalin a tak by to Západ měl zkusit s ním vyjednávat o míru na Ukrajině. Takže toho se samozřejmě chytili hned ty levicové síly, ty vlastně neomarxistické síly, ta vyznavači ideologie, my říkáme, že to ideologie, která skutečně rozděluje společnost, je nahnědlá tady ta ideologie a hlavně vede lidi k násilí a k takovému, jako je to zlá ideologie. Takže tolik bych jenom doplnila k tomu Robertovi Vanačim, který je tahounem v současné době do evropských voleb, co se týká Legy. Tak. Ano. Ano, a já jsem velice ráda, že Matteo Salvini rozhodl, že ho do této že ho do té kampaně vzal spolu, protože samozřejmě i v té lize se někdo proti tomu, jak si ozýval, ale samozřejmě pochopme, že Roberto Vanacci je také konkurentem mnoha lidí, který, nebo jeden člověk místo něj se tam samozřejmě nedostane, že jo, takhle, když se to tak vezme. No, ale jako myslím si, že opravdu je to velice dobře, protože Vanacci není jenom pro normálnost, pro tradiční rodinu a tak dále a je pro spousta dalších věcí, které chceme my, ale on prostě to umí, nebo on si to může dovolit, jako říct, on je opravdu nezávislý, on má svoji pozici. On ví, o čem mluví, on vlastně byl na místě, že jo, v těch různých válkách jako voják, že jo, on je opravdu ve svém mladém věku už generál, on byl v těch nejtěžších, nejhorších podmínkách a těch nejvíce specializovaných jednotkách, takže opravdu on ví, o čem mluví a on to umí dobře vysvětlit i když odpovídá jako teoretikům války, protože on tam opravdu byl a nejenom na jednom místě,
Takže opravdu můžeme to shrnout takhle, že Lega je pro mír. I Matteo Salvini od začátku hlásal, ještě předtím, než se utvořila tato středopracovicová vláda, úplně od začátku, že on preferuje diplomacie, že se mu zdálo, že pro tu diplomacii se opravdu všechno neudělalo, to, co by se mohlo udělat, a že on je samozřejmě zastánce toho, že i ten špatný mír je lepší než válka, samozřejmě, že jo, co si budeme povídat, prostě tak to je. A to ID, ta ID frakce, ta představuje mír. Jo, ano, já to tak vidím, protože opravdu tam jsem neviděla nějaké vyloženě jakoby předhánění se jakoby a ukázky nějakých těch různých, jakoby, jak bych to řekla, módních přehlídek na Ukrajině se Zelenským a tak dále. Takže každopádně myslím si, že má naději udělat dobré číslo, když to tak řeknu, protože samozřejmě to tady je to o těch dokáže číslech. Oslovit lidi. A to je vždycky důležité, mít tam člověka, který je zajímavý a který lidi dokáže oslovit a de facto přitáhnout zase jiné spektrum voličů, než Lega měla. Tak určitě je to dobrý tah a já držím palce, aby se to povedlo, aby to lidé ocenili a aby ten úspěch v eurovolbách, ale i v těch komunálních volbách, ke kterým ty máš hodně blízko, tak abyste toho úspěchu dosáhli. A já se teď vlastně, to jsem se dostala na takový kraj dalšího tématu a sice zajímalo by mě, protože stejný přístup jako Matteo Salvini, co se týká posílání vojáků, víme, že Emmanuel Macron tady nadhodil to téma a de facto nikdo neví, jestli už nějaké vojáky tam poslal nebo neposlal, my neznáme ten stav samozřejmě, že se nikomu Francie a vedení Francie s tím nesvěřuje a z instruktorů nebo z vojáků dělá instruktory, ale já bych tady zmínila právě i Tajaniho, což je ministr zahraničí, který říká stejné věci, jako říká Matteo Salvini, a sice, že říká, že Macron tím, co on tedy, o čem přemýšlí a co třeba realizuje, že to není postoj Itálie a že Itálie nesmí stejně smýšlet a následovat vlastně eskalování situace na Ukrajině. Také řekl, že my nejsme ve válce s Ruskem. Jak tohle rezonuje vlastně, tedy co se týká, je před volbami, tak co si budeme povídat, jo? Tajani je předseda Forza d'Italia po Berlusconim. Ano. Ano. Jak to vidíš ty, ten jeho postoj, jestli je to upřímný, nebo ten trend de facto prosazuje v současné době i Giorgia Meloni. Jak tedy se to tam prolíná, tady ty názory? Je to docela zajímavé, kam dospěla, do jakého formátu dospěla Itálie oproti Francii. Ano, je to velice zajímavé, protože řekněme si takhle, samozřejmě o tom všem nerozhoduje jenom Tajani, co se týče vlády, tak tam jsou právě tyhle ty tři strany, že jo, Fratelli d'Italia, Forza Italia, Lega samozřejmě, takže tam je souhra těch, prostě takhle se to dohodlo, což je správně. Nicméně, jak jsi řekla správně, jsme před volbama a nejenom před volbama, už minulý rok Antonio Tajani se často nemile vyjádřil, co se týče na účet Legy a na účet vlastně ID frakce, speciálně tenkrát, že jo, třeba jo, jako toho vyjádření od něj, jako to bylo několikrát. A samozřejmě proti Salvinimu a jede svým způsobem i, že samozřejmě v televizi, já myslím, že to bylo zrovna včera, v televizi, kdy teda tam byly rozhovory různý, tak tam prostě Tajani se jakoby vyjádřil samozřejmě, že ano, že
Protože samozřejmě jsou lidi v této trojkoalici, který se nechovají úplně stejně, tak, nebo tak, jak by se měli chovat jakoby patrioti, co se budeme povídat, víme, jsme o tom, že jo. No nicméně Tajani hodně jakoby atakuje teda unaučet ligy a Salviniho s tím, že jako si nechce prostě jako dostávat lekce od nikoho, jako co se týče patriotismu a tak dále. Ano. Já jako tam totiž Matteo Salvini mluvil, že jako něco v tom smyslu, že existují ti, kteří jakoby rozdělují tu středopravici, ti, kteří teda preferují Macrona před Lepenovou, což samozřejmě jako ukazuje a prostě kteří preferují teda někoho, kdo mluví o válce před někým, kdo mluví o míru. A Matteo Salvini se samozřejmě nemenoval, ale vyjádřil se tím, jako, že nejsou teda tím pádem, jakoby, jak bych řekla to slovo, třeba zlomyslní jako k Salvinimu, ale jsou zlomyslní k Itálii, jako vůči Itálii. Jo? Mm-hmm. To řekl právě Matteo Salvini v tom rozhovoru pro Martino, protože to dneska ráno, protože včera zase to byl jakoby Tajani, který tak nějak atakoval. No a tady vidíme právě to, že je velmi jakoby ostře naladěný proti Lepenové Tajani a proti teda té IV frakci, no. Mm-hmm. Takže jako ono to není jednoduchý. My jsme mluvili mnohokrát právě o tom rozporu, který existuje samozřejmě v takovéhle koalici, kde samozřejmě každá z těch stran má svá specifika, má několik bodů, které jsou, že jo, na stejné jakoby bázi, ale jinak to jsou úplně jiné strany a mají třeba i jiné cíle, takže opravdu není to jednoduchý, ale zase jsme mluvili o tom, že bohužel jako není žádná jiná alternativa v Itálii, takže musí se opravdu dělat všechno pro to, aby to takhle, aby ta vláda vydržela. Dobře, já směřuju teď k tomu, že Le Penová měla jednání s Giorgio Meloni a de facto tam zřejmě došlo k nějaké shodě na něčem. Může tady to jednání narušit frakci ID? Víme, že v každé frakci může být jenom jedna strana zastoupená určité země. A teď vlastně takovéhle jednání mezi Meloniovou a mezi Le Penovou může to nějakým způsobem ohrozit současnou pozici zemí ve frakci ID? Nemůže. Nemůže to ohrozit za prvé, za druhý nemusí to být jenom jedna strana z jedné země. A co se týče teda Melony, po tom, co jako se jí ptali na to, jak to vidí, že jo, s tou Lepenovou, protože všichni samozřejmě jako sledovali tak nějak, co se bude dít, protože my víme, že Melony už dlouhodobě prohlašuje, že podpoří von der Leyen, právě se spíše jako záměr Lepenové je nějakým způsobem vlastně udělat nějakou dohodu mezi těma, jakoby mezi tím v tom středopravicovém proudu i teda těch jiných jakoby frakcí, aby prostě se vlastně pohnula ta osa, že jo, než v tom europarlamentu. A Meloni tak jako prohlásila samozřejmě, že jako co se týče tohoto jednání, tak vždy tam existovaly vlastně ty některé body, tak jako mezi Legou a Fratelli d'Italia, tak to je vlastně úplně to samé, jo, co mají společného. Že teda co se týče nelegální migrace, kultury, identity a tenhle těch bodů vlastně, který máme společný, i když třeba Lega je že jo, pro federalismus, že jo, ta je fiskální, zase centralista, že jo, ano, fiskální. Ano. No, jo, takže
To jsou prostě body, které vždycky se měly jakoby byly centrální, ale samozřejmě pak jsou tam další body, které prostě stejný nikdy nebudou, protože to by jako, to nejde. Jasně, mě by zajímala otázka migrace, protože víme, jak se vyjadřovala Meloni, že zastavíme migraci a tak dále. A tady bych řekla, že po ovoci je poznáte, a když nastoupila Meloni, tak v podstatě ten počet migrantů, který přicházel do Itálie, se nezmenšil, ale naopak se vlastně dosahoval rekordních počtů. Takže jak nahlížet tady na ten přístup k migraci právě ze strany Giorgia Meloni? No tak samozřejmě nahlížet tak, že vypadalo to tak, že jako nejdříve všichni víme, že to byla velká slibotechna, že jo, když to tak řeknu, vypadalo to na nějaký děsně radikální řešení a že prostě to vyřeší během chviličky podle toho, jak to teda hlásala. Opak je pravdou, velice měkká samozřejmě, aby si teda nějakým způsobem aby mohla vlastně být jako i s tou Evropou tam jakože jednat a tak dále a aby prostě nějakým způsobem jako mohla fungovat tady. No prostě bylo to naprosto tak, jak jsem to viděla já dopředu, že tam prostě nějaké radikální řešení naprosto z její strany nenastane a nenastalo. Vidíme ji stále pokaždé s von der Leyen, jak jezdí spolu do ciziny, pokaždý, když Meloni s ní někam jede do ciziny, tak tam nechají, tak tam naslíbí spousta peněz z italské pokladny, že jo, a von der Leyen slíbí něco jako, že jo, z evropské pokladny a tak dále, takže to v tomhletom smyslu jako naprosto zklamala, musím říct. Co se týče té Albánie, kde teda jako to vypadá, kde se to teda samozřejmě prakticky rozhodla sama, tak potom, co tam byla na dovolený, no tak jako to taky pro Itálii není žádná jakoby přínos, protože stejně to všechno bude platit jako Itálie tam, dokonce víc, protože se bude muset starat, že jo, ještě o věci, které bude potřeba na celý to fungování vlastně nějakých těch repatriačních center v té Albánii, takže tam akorát na tom viděla ta Albánie, která jenom bude koukat, co se tam děje a eventuálně jim ještě prodá jídlo, že jo, a nějaký tyhle ty věci. No, takže samozřejmě tam ještě teda tu Itálii to bude stát ještě více s tím, že samozřejmě to vidíme, jakože teda přesun ještě na vlastně pevnou půdu, ze který vlastně je Evropa, co by kamenem dohodil, takže když oni utečou, tak to bude stejně. Všechno to potkáme na balkánské cestě, jak se říká, že jo. A nevidíme to jako vůbec žádný přínos jako mezi lidma, co jsme se o tom bavili teda. Jasně. Slamání na celý čáře, jako určitě. Jako jediný, kdo teda radikálně to kdy řešil, byl samozřejmě Salvini, který je stále ještě souzený za to, že vlastně chránil hranice nejenom teda Itálie, ale i Evropy. Já bych řekla, že pozice Marine Le Pen je v současné době ve Francii hodně silná. Očekává se, že vlastně to ta její strana, že by měla zvítězit v eurovolbách a tím pádem je určitě pro Itálii mnohem zajímavější než Macron, který politikaří a který se tváří, že Francie je velmoc, oni si tak na tom vždycky zakládali a de facto mají z toho Francouzi mindráky, jo, které se nesou její historií, takže pro Meloni a možná i teda pro tu Leinovou možná je ta Marine Le Pen v současné době daleko zajímavější než Macron. A tak Leinová také by chtěla, aby jí Marine Le Pen podpořila. Ale co se týká podpory... Ale můžu ti říct,
můžu, Lejnová prohlásila, že v žádném případě s Lepenovou, jo. Mm-hmm. Naprosto neslučuje, neexistuje a tak dále. Prostě von der Leyen opět na Lepenovou má na černé kartě, tak jak to bylo minulý eurovolby, kdy vlastně Lega a Marine Le Pen vlastně byl utvořen proti ním takový ten sanitární pás, jak se říká, prostě odříznutý od, je odříznutá od nějakých různých možností jakoby kandidovat na nějaký funkce v Evropské komisi a tak dále, takže von der Leyen naprosto je proti Marine Le Pen. Ano, ona také doufá, že Giorgia Meloni v těchto eurovolbách posílí, čímž by teda posílil i pozice Lejnový. Nemusela by se tolik obávat právě toho, vůči Lejnový negativního přístupu, protože samozřejmě, že takové věci, jako když někdo někoho odsoudí za to, že je pronárodní, jako v případě Marine Le Pen, tak že se to potom nakonec obrazí, odrazí se v tom přístupu tady těch národoveckých stran vůči jejímu zvolení, opětovnému zvolení do vedoucí pozice Evropské komise. A o to vlastně všechno jde. Víme, že Lejnová má Lejno, má černý puntík, protože s ní bylo jednáno ohledně jejich telefonních objednávek pomocí SMS vakcín z Burlo s ředitelem Pfizeru, kdy se tam konaly takovéhle naprosto nedemokratické, když si záleží na, vždycky na slově, si nechávají záležet demokracie, tak tohle bylo naprosto, jak bych to řekla, zločinné, co ona si dovolila, jakým způsobem objednávala vakcíny od Pfizeru. A takže tohle všechno vlastně to projednávání tady toho případu je odloženo na podzim a pak podle toho, jak bude si stát paní Lejnová, také s ní bude jednáno. Proto ona by hrozně potřebovala být opět v čele Evropské komise, aby mohla veškeré útoky vůči její osobě oprávněné, aby je mohla zamést pod koberec. Ano, já jsem naprosto... Můj názor naprosto sounáleží s názorem Ligy, který v žádném případě von der Leyen nepodpoří, na rozdíl teda od Meloni. A už právě, i kdybych nesledovala politiku a nevěděla o dalších jakoby věcech, tak o těch konkrétních věcech ví všichni, protože se o tom psalo. A samozřejmě tam byly tyhle ty tajnosti a tohleto veškeré objednávání, že a ten biznis vlastně s Pfizerem, který dělala vlastně von der Leyen. A potom do budoucna to samý právě už prohlásila, že by chtěla dělat právě se zbraněma. Ano. O tom jsme se taky bavili. Po té návštěvě, kde byla i Meloni, Trudeau, že jo, a tak dále na Ukrajině, kde teda slíbila Meloni tamhle, že prostě nějakých 10 let asistence, ještě další, že jo, a takový další peníze, tak tam proběhlo právě potom takový to jednání, kde teda jako začal Macron vystrkovat růžky a jako chtěl posílat vlastně ty vojáky na tu Ukrajinu, kdy teda potom se mu zarazil tipec naštěstí, že jo, ale s tím, že teda takovýhle obludný prostě představy, potom jsme si poslechli vlastně od Stoltenberga a dalších, že jo, který teda jakoby nějakým způsobem povolují, co si budeme povídat. Všichni víme, jak se k tomuto postavil Fiala, jo, co se týče těch zbraní a povolení jakoby používání teda oproti vůči Rusku, že jo, tady třeba například v Itálii se psalo, že,
že jako Česká republika to povolila, nebo přemýšlí o tom povolení a tak dále, takže na rozdíl od Itálie, která striktně říká ne, tak ještě další, prostě jsou tam země další, které jakoby vypadají jako, že by klidně jako prostě nás zatáhli do války. Mm-hmm. No a už z toho důvodu prostě, kdy teda Lejnová prohlásila, že bychom měli teda dávat větší peníze a že bychom zařídili prostě EU, že by zařídila nákup prostě zbraní právě na to nějaký takovýhle použití, jako, no tak to už vůbec ne, protože jako to je jeden taky z hráčů, který prostě se snaží opravdu tu Evropu zatáhnout do té války a to je nebezpečný člověk. To prohlásil třeba Salvini i o Macronovi, ano. Že Macron je nebezpečný, že je nestabilní a každý, kdo se snaží jakoby nějakým způsobem ohrozit mír a zatáhnout nás do války je kriminálník, to prohlásil Salvini dneska nebo včera to prohlásil dokonce, ano. Takže je to čerstvé. A jako proti tomu žádná, je to tak, já to tak taky cítím a všichni lidi, kterých jsem potkala, o kterých jsme se samozřejmě o tom bavili, kde jsme teda vysvětlovali, jaký jsou teda rozdíly mezi náma a ostatníma, že jo, tak prostě jako nikdo tu válku nechce a všichni mají strach a už by chtěli prostě, aby byl pokoj, aby se tam někde tamhle dohodli, jak to říkají normální lidi, kteří si přijdou prostě k petičnímu stálku pro informace, že jo, pro program, mm-hmm. Tak prostě všichni mají strach, opravdu. Teď už jsme se dostali do takové pozice, že opravdu je to, ten mír visí na vlásku a je tady hromada prostě lidí, který pro vzájmy, co se týče moci a peněz, by to klidně udělali, že jo. Mm-hmm. Takže opravdu je to, tyhle ty evropské volby jsou strašně moc důležitý. Mm-hmm. Je to co nejdůležitější, prostě opravdu dát ty hlasy těm tomu středopravému proudu, který opravdu tu válku nehodlá v žádném případě podporovat. Mm-hmm. Ano, já také říkám, že je potřeba volit ty, kteří budou dělat vše pro mír, protože pakliže by se tam dostala, tak jak byla většina tady těch liberálů, tak když se podíváš na jejich hlasování, oni zvednou de facto ruku pro všechny nesmysly, pro všechny nenormálnosti, jim vlastně je to úplně jedno a tito lidé vlastně způsobili, že ta Evropa, která je na fašistických základech, podívejme se na předky Lejnový, to je prostě tam, bohužel, tam je to propletený německým nacismem a tohle to jsou de facto jejich potomci. Vis Scholz, to je stejná písnička, takže také mám obavy, aby ta Evropská unie ještě více nezhnědla. Když vidíme její vlastně neschopnost, já bych řekla, že ona se chovala naprosto impotentně, nedokáže ani rozlišit, nebo nechce, nebo nesmí rozlišit mezi banderovskými uskupeními to, že na Ukrajině je nacismus, což se do té doby, než došlo k speciální operaci na Ukrajině, na východní Ukrajině, tak se o tom mluvilo. Ještě stále byla možnost o tom mluvit, co se děje. Ale v současné době je tady embargo na tyto informace, protože tyto informace se prostě nehodí. Státy, jako třeba náš, konkrétně jako čeští představitelé, jsou skutečně, by se dali označit za válečné štváče. A já se obávám ty následky jejich konání, aby se neobrátili proti České republice. A protože Česká republika
již díky Západu v 38. roce byla vlastně prodána, byla obětována. Já mám obavy, aby k tomu nedošlo znovu. Tak to už jsme tedy na té naší straně České Já bych republice. K tomu řekl jenom jednu věc. Přijde, že spousta lidí si to uvědomuje. Teď, když jsou ty eurovolby, tak ale budou zase volit nějaké nesmyslné pětistrany a zase to propadne, jo, a všichni říkají, nechceme válku, ale odpovědná volba je pryč. Takže já nevím, jestli si skutečně ti lidé, kteří mají informace, kteří třeba nás tady poslouchají, jo, jich je tady poměrně dost, kteří prostě trpí myšlenkovou nedostatečností. Oni prostě nechápou za ty roky, co nás poslouchali, co mají dělat, co je potřeba. Oni řeší nějakou s prominum tím nepodstatnou věc a čekají na to, že nás někdo spasí, nějaká velmoc. Nespasí. Protože tady je spousta problémů, které se přetřásají, ale to jsou všechno zástupné problémy. To vůbec není důležité. A právě lidé jsou odváděni od toho, aby se soustředili na podstatné témata, která ovlivní jejich život, ale bude se tady mluvit o všem možném, jenom ne o tom důležitém. Já nemám ráda politikaření. A mám ráda, když ten přístup je politiků, je státotvorný, když má smysluplnost, ale bohužel smysluplnost konání našich představitelů v současné době, které já nevidím. Tak asi tolik, myslím, že v Itálii ta situace přece jenom je trošičku po této stránce lepší. Ale chtěla jsem se zeptat, když jsem se vrátila do Itálie, mluvila jsem o tom, že Meloni pochybila nebo je neschopná, aby se zarazil proud migrantů právě z Přestřední moře, ale nejenom Přestřední moře, ale do Itálie, protože pořád Itálie, Německo je jakési Eldorado pro ty migranty. A Moniko, jak to rezonuje u vás? Já si, co jsem viděla statistiky, tak většina obyvatelstva v jednotlivých státech si nepřeje migraci. Vlastně politici činí proti lidem své země. Konají proti nim, proti jejich vůli. To by nemělo být, zvláště v demokratickém zřízení. Jak tedy v současné době, jaké jsou nálady v tomto směru v Itálii? Tak ty nálady jsou prakticky stejné, protože lidi vidí, jaké to má dopady, následky, důsledky. Nikdo si to normálně tak nějak nepřeje, mimo těch, kteří na tom samozřejmě vydělávají velký peníze. Ano. Pardon. Sucho v krku. No, já bych to nazvala tak asi, že co se týče i toho, pardon, já se musím napít. Určitě napij se, v pohodě. Ono teďka jsou různé alergie a když se to další dobu mluví, tak je to hned. Ano. I mně se stává občas, že přijdu někam a začnu kašlat a všichni se dívají, říkám, no to jsem tady, prostě jsem se něčeho nadechla, no, jsem alergik, spastické průdušky. Takže takhle, no, ne, trošku jsme odlučili. Já tady mám teď zrovna teď tady bojuju proti něčemu už asi 3 dny, nějaký pil nebo něco, nevím, takže mám oči jak pes paskervilský, beru nějaký antialergika. Tapky, ano, přesně tak, a antihistaminika, ale ono, mě to chytne vždycky jakoby taková senárýma, naštěstí teda se nedusím, ale vždycky mě začne tak strašně lechtat v krku, že to je úplně neskutečný. Mm-hmm. Takže kdo má ty samý problémy, tak to zná. Ano, já to znám, no, to. Tak, jakmile se dlouho mluví, tak může k tomu dojít. Opravdu prostě alergici mají. Jo? Ty průdušky jsou takové, se sevřou, spastické. Takže asi tak. Tak doufám, že trošku už je to lepší, Moniko. Jo, a jenom, lepší. Jenom tak jenom řekni. Já to mám jenom v krku, že mě to lechtá. Tak docela se tady mluví hodně o tom migračním paktu. A v tom smyslu, že není dokonalý, a prakticky ani tady
se to nějak moc nezná a nelíbí. Takže i zde jsou nějaké výhrady k tomu, samozřejmě možná jiné, než co jsou zase u nás, že jo? Protože zase na druhou stranu každý stát hledí na vlastní jakoby pozitiva ze všeho, co můžou vystát. A tady tím pádem, že je těch imigrantů je tady hodně, tak samozřejmě stát by se jich chtěl zbavit, že jo, to je jasný. Jasně. Ale i zde v Lize jsme bavili se o tom, že to není dobře udělaný migrační pakt. Určitě. Tak každá země má svoje specifika, Itálie je obklopená mořem a my zase sousedíme se Slovenskem a Slovensko s Ukrajinou. A poté, co nastal konflikt na Ukrajině, tak vlastně ti migranti z Ukrajiny přicházeli i do střední Evropy a v počtu na obyvatel vlastně u nás je největší počet právě těch migrantů z Ukrajiny. Takže proto mluvím, že každá země má svoje specifika, vy je tam máte také, ano. Samozřejmě byla to taková solidarita s těmito lidmi a to zase se rozvíjí, jak jsou tady, tak vlastně tady spousta problémů a další otázky, tak jak se vlastně ta světová situace, jak se vyvíjí, takže vlastně se to pořád mění. Ty problémy se mění a de facto ale na každou akci je reakce. To znamená, my jsme tady přijali tedy spoustu migrantů z východu, očekávali bychom, že jako tuto solidaritu, že tato solidarita bude pochopena, ale jak je vidět, tak pochopena není, protože není. Pro Evropskou unii jsou vlastně migranti jenom ti, kteří přicházejí z Afriky, nebo teda z nějakého středního východu, Blízkého východu, nebo vůbec z Dálného východu, tak ti jsou ti správní migranti, kteří mají právo na ten pobyt a tak dále. Vyvstává tím spousta problémů, samozřejmě, pro všechny státy a my víme, že Evropská unie je naprosto neschopná cokoliv vyřešit. Tohle to byl jenom další pokus, jak nezvládnutou migraci a úmyslně nezvládnutou, jak ji řešit na úkor států. Protože ona by se ta migrace dala samozřejmě vyřešit. Udělat takové podmínky, aby pro ekonomické migranty nebyla emigrace do Evropy výhodná. Velice jednoduše by to šlo. A tohle to i říká samozřejmě také Tomio Okamura, mluví o tom a je to skutečně naprosto logické řešení. Ale jsou tady síly, který chtějí zničit Evropu, evropskou kulturu a vůbec poškodit obyvatelstvo, de facto ho rozpustit v jakémsi kotli různých národů, národností, kdy vlastně tady bavili jsme se o identitě, dojde ke ztrátě identity v jednotlivých zemích a o to jde, o zničení a de facto i pomocí různých nemocí, tak jak byl covid, anebo válek, zlikvidovat populaci nebo zredukovat populaci na planetě Země, protože to je globální problém. Podívejme se do Ameriky, kde tedy také ta migrace nabyla obrovských rozměrů. Tak jenom tolik, Moniko. Chtěla trošku jsem ti také odlehčit tvoje hlasivky. Doufám, že si překonala krizi. Ano. Překonala. V krku tak, už nelechtá no, tak na chvilku. Chvilinku, ono to bude chtít trošku se teda opravdu odpočinu. No, takže jak to vidíš ty, takovéhle řešení? Ty jsi říkala, že i si Itálie uvědomuje, že to není správné nechat volný proud a posílat je teda tam, kde je nechtěli a kde třeba není moře, je to suchozemská země,
A měli tady ty země měly problémy s jinými migranty, já jsem mluvila teda o Ukrajině, ale máme tady balkánskou cestu a i tudy proudí právě do střední Evropy migrace, takže ono to není jenom po tom moři. Tak mě by zajímalo, jak vlastně třeba Léga vnímá tady ten migrační pakt. Takhle, jediným správným řešením migrační nebo nelegální migrace je, že se ta migrace musí zastavit. Takové to jakoby přehazování problému nebo rozšiřování problému dokonce tím pádem, že jo, mezi všechny státy, tak samozřejmě to řešením není a není to správným řešením. Ale každopádně, jak říkám, Itálie by byla co nejradši, kdyby prostě nějakým způsobem se dokázali ty lidi posílat zpátky. Ano. A to je právě ten problém, který řeší vlastně v každém státu, že jak už jednou tam prostě toho nelegála máte. Mm-hmm. Tak je tady připravená obrovská mašinérie neziskovek, právníků a všech prostě možných orgánů, který na tom jednom nelegálním migrantovi vydělávají obrovské peníze. Tím pádem kladou veškeré možné překážky k tomu, aby takový člověk mohl být co nejrychleji vyhoštěn. Mm-hmm. Takže to vyhošťování opravdu dlouho trvá, nejsou povolovaná veškerá možná dostupná technologická, jak to řeknu, řešení i na určování věku, že jo, a tak dále, takže se to všechno vleče a je to prostě udělané, jak víme, úmyslně, mm-hmm. vždycky jako zázrakem před volbama těch migrantů přijíždí málo. Ano. To je před každýma volbama a jakmile je po volbách, no tak jich přijíždí zase znova hodně. Mm-hmm. Takže samozřejmě tam vidím, že právě ty v Itálii, že jo, levicové neziskovky a tyhle ty různý lidi, kteří v tom mají prsty, když to tak řeknu, tak obchodníci a tak dále, takže tam zřejmě existuje nějaká úmluva, protože je to pokaždé, tak jako je to cyklické, takže jako není to náhoda. Ano. Je to tak? A já jsem se teda snažila i tady vysvětlit, jakože aby se to pochopilo dobře, protože já vím naprosto přesně, že ty informace o stavu vlastně nebo působení vlády jiných zemí přichází špatné, zkreslené a nepravdivé. Mm-hmm. Jo, protože to mají na starosti, že jo, různé orgány, které prostě nežijí samozřejmě pod tím kladivem té dotyčné třeba vlády, teď budu mluvit třeba o České republice. Ano. Takže ty informace se přepapouškují prostě jenom ty, co řeknou vlastně ty vládní činitelé, a na základě těchto mylných informací se vlastně činí potom rozhodnutí třeba v Evropské unii a tak dále. Jo, takže je to všechno založené naprosto špatně na mylných informacích. Ano. A zatím si stojím, to vím naprosto přesně, ty informace, jaký chodí. Takže je to potom těžké nějakým způsobem centrálně, že jo, akceptovat nějaký tyhle ty diktáty právě z té Evropské unie, když už teda máme před těma evropskými, nebo už probíhají někde už probíhají ty evropské volby. Ano. Takže to je jedna zásadní věc. Ano. Je to obrovská mašinérie. S tím, že samozřejmě jsem vysvětlovala, že jako stát třeba tady eventuálně v Itálii, některým institucím, některým prostě třeba politikům jsem vysvětlovala, že jako stát, který je velký jako jeden region, jako Lombardie, jo, který má prostě
který je vlastně zaplaven statisíci vlastně uprchlíky z Ukrajiny. To jako nikdo po nás nemůže chtít, aby jsme přijímali ještě tamhle další třeba z Afriky nebo odkudkoliv, protože my máme tu svoji problematickou, že jo, migrační krizi, nehledně na to, že jak se správně řekla, teď přes tu Ukrajinu vlastně proudí cokoliv. Přesně tak, Moniko. My jsme se dostali do fáze, kdy vlastně máme polovinu pořadu za sebou. Já bych teď navrhla, abychom si udělali přestávku, dali pár písniček, aby si trošku odpočinula, teda respektive tvoje hlasivky, a za 4 hodiny budeme pokračovat. Takže těším se po těch pěkných písničkách, které Martin připravil, že se zase uslyšíme zpátky. Ano. Skoro až mrtvej klid, ať se koukneš kamkoliv, samý bezpráví. Bezděláci při vesení na černo se tady flákají na nádraží, a ty tady máš žít. A ty tady máš žít. Menšinou, a kam si děti svý můžu poslat v lidu hrát, nemusel se o ně bát. Všude, všude se má špína a smrad, a já se opět ptám, kolik zdaní ještě vám na tohle město dám. Na tohle město dám. V tomhle městě všichni o tom ví, však nikdo nic nepoví, strach jim nedovolí se ptát. Kolik těch všech bolů nás konečně přinutí postavit lidskou hráz, nenechat všem na pospas náš stát, náš stát. Mění konverzaci v křeč. Mění konverzaci v křeč. Budeme sedět proti sobě, v ruce držet onen stroj, dávat lajky proti vodě, vyvolávat přední boj. Pod tou anonymní tváří hledat další ctitele, pokřivená hůva září, když má online přítela. Když má online přítela. Smázni ho a zablokuj, a tím
se všechno vyřeší. Za přijetí poděkuj, kdo tě zítra potěší. Plácejte se v tomhle blátě, kde je faleš tradicí. V kybertoaletě s vyzvracenou stolicí. S vyzvracenou stolicí. Svojí sexy zahlcuju dojemnými citáty, tu tvář, kterou ukazuju, hodnou jen pro plakáty. Zase brečet a počítat, kolik sdílení to má, budu každýho tu vítat. Kdo je na tom jako já? Kdo je na tom jako já? Pro životy spackaný, srdce s velkým abscesem. Zkusme otevřít to okno, na teď Windows nemyslím. Emoce nepolknout a pod stromy najít stín. A pod stromy najít stín. Zjistit, že na všechno zase bude čas. Všimnout si, že nejbližšího máme vedle nás. Okamžiky, co se v klávesnici zatratí, nejsou v Instagramech, ale v obětí. Ale v obětí.
jsme v druhé polovině našeho pořadu. Studia Kladno, Večery pod lampou. Dnešní pořad je společný se studiem Itálie s Monikou Pilony, kterou voláme. Moniko, slyšíš nás? Vedle mne, jako vždy, sedí Martin, kterou jste slyšeli. A já bych vás všechny velmi ráda pozvala na pondělí, kdy Tomáš Ortel bude živě na Svobodném rádiu od 19 hodin ve studiu Beta. Takže pakliže máte Tomáše Ortela rádi, tak si ho nenechte ujít. Už u nás vlastně nebyl cirka rok a půl, tak využijte šance slyšet ho naživo a určitě bude tedy pořád i interaktivní, můžete si s ním i popovídat. Tak to je ode mě, co se týká Tomáše Ortela, všechno. Moniko, slyšíme se? Ano, slyšíme. Výborně, už jsem se obávala, že tě skolila. Ne. Ne, Viroza, ale ten problém s hlasivkami. Takže, no, budeme pokračovat. Já bych ještě doplnil, že můžete, prosím, samozřejmě zavolat i nám. Telefon 731-980-13 je zapnutý, takže se můžete vyjádřit prakticky k čemukoliv. Předpokládám, že teďka bude takzvaným hitem ty eurovolby, volby do Evropského parlamentu, takže můžete i k tomu se vyjádřit. Takže určitě by nás zajímalo, jestli už máte odvoleno, nebo kdy budete volit. A volby jsou tajné, můžete si to nechat pro sebe, koho budete volit, ale pakliže chcete se zapojit do našeho dnešního vysílání, můžete. Tak asi takhle. Jinak, o čem jsme se bavili, když jsme rozebírali politiku, je potřeba si uvědomit, že politika je umění možného. Že nemožné prostě v politice možné není. Tak to je jedna věc. A druhá věc je ta, že koalice se dělají po volbách. Ty předvolební koalice jsou vlastně o tom, že mají, pakliže je nějaká debata předvolební, tak tam mají jednoho zástupce. To znamená, že když jsou různé strany tam zastoupené, tak třeba SPD, byť je v koalici s Trikolorou, tak tam má jednoho zástupce. Tak by to mělo mít a taková jsou pravidla. Ale ne pro každého. Jak se stalo v debatě v České televizi, tak Spolu, kteří, to je také koalice, tak tam každá ta strana, která tam byla, tak měla svého zástupce. Je to porušení pravidel, je to porušení vlastně zákona televizního o vyváženosti. Taková zajímavá situace, doufám, že to, co jsem se dočetla, že by mělo být podáno, že by měla být vlastně žaloba na televizi podaná, doufám, že bude, protože pravidla se mají dodržovat a ne takovýmhle stylem je porušovat. Ta pětikoalice si vlastně zvykla na to, že tím, že má sílu 108 hlasů, takže si může dělat, co chce, a to nesvědčí rozhodně o tom, že to byla vlastně jakási demokratická aliance. Ještě v minulém volebním období oni se tím pyšněli, jak jsou demokratičtí, do té doby, než se dostali k veslu. Pak už jenom samé restrikce, omezování, cenzura a vymýšlení si nesmyslů a obviňování svých odpůrců, ať už jsou extremisté a tak dále. Známe všechny ty odporné napadání těch svých vlastně oponentů. A o tom vlastně dneska je celá politika. Je to politika takových fašistoliptardů, kteří rozdělují společnost, rozdělují lidi a je to vlastně nenávist, která je uměle vyprovokována ve společnosti a která vede až k tomu, že se střílí. Střílí se jasně. Po politicích. Ono to začíná červenými kartami na prezidenta, urážením a gradací vlastně té nenávisti vůči politikovi a končí to potom střílením, tak jak se stalo na Slovensku přes 14 dny, nebo už více než 14 dny, střelbou na Roberta Fica, premiéra. Ne.
na premiéra Fica. Já jsem velmi ráda, že jsem ho včera slyšela mluvit, nebo předevčírem to bylo, kdy vystoupil vlastně před volbami, eurovolbami, se svým úžasným projevem, klobouk dolů. Je to skutečně nezdolný muž a já mu přeji pevné zdraví a hlavně přeji velký úspěch teď v evropských volbách té jeho strany, protože on je velmi statečný a myslím, že by si zasloužil obdiv všech svých spoluobčanů. Já bych jenom chtěl říct, že prostě nastala ta věc, že naše vláda, nebo teda v parlamentu, pětikoalice, ten čin neodsoudila, že? Protože SPD vyvolalo bod v programu o tom, že by vlastně to měli všichni odsoudit, no a pětikoalice to odmítla s tím, že teda to asi zřejmě není potřeba, no takže my to bereme tak, že vlastně to, že vy jste vlastně, to berete, že to je vlastně v pořádku, že si to ten Fico zasloužil. Takže vzhledem k tomu, že se teda takhle chováte, tak na Svobodném rádiu prostě sluníčkáři máte stop, protože se u vás projevil ten cintulismus, který tady je, takže my tady vám neumožníme, abyste se prezentovali. No máte prostě smůlu. Máte svý média, máte vaší Eurotelevizi, údajně českou, Eurorozhlas, Euroweby a tak dále, takže tam se můžete prezentovat. Dobrý, tak ale náš pořad jim určený není. Tak, no to není. Takže já bych se teď zeptala Moniky, Moniko, jak atentát na Fica, jak zarezonoval v Itálii? Tak ano, psalo se zde o tom, celkem musím říct, že to zarezonovalo možná o něco, jakoby o pár dní později se více jakoby o tom rozvedla nějaká diskuze. Ano. S tím, že samozřejmě já jsem teda informovala i v italštině a vysvětlovala jsem, co se teda stalo. Samozřejmě dle teda těch informací, které jsem samozřejmě měla, takže lidi to samozřejmě odsoudili, protože toto je věc, ke které se nesmí nikdy nikdo nějakým způsobem dostat. Ať už je ten člověk populární nebo ne, ať už je to kdokoliv, ať už je opravdu, jak bych to řekla, z jakékoliv strany, a tak k tomuto se samozřejmě nikdy nikdo nesmí sklonit, protože to je neakceptovatelné. Mm-hmm. Já bych tady řekla, že lidé, kteří se postavili právě k tomu odsouzení toho konání, jako byl teda u pana Cintoli, to znamená vražedného přístupu, kdy jsou ochotni vraždit kvůli politice, kvůli názorům, že tato ideologie, která je hrozná, je nenávistná, je podobná, jako byla ideologie nacistického Německa. Když se podíváme na chování členů NSDAP, tak vlastně je to úplně stejná situace. Takže tato nenávistná ideologie, vlastně lidi, kteří uvažují stejně, ona je spojuje. A já se podívám napříč zeměmi, tak vlastně ve všech zemích tato ideologie je velmi silně zastoupená právě v politických špičkách. Je to ideologie, která je placená Serešovými penězi, je placená ještě i dalšími penězmi různých fondů a tak dále a zemí a je vlastně pomocí neziskovek de facto přiváděna
to je jakási chobotnice, jejíž chapadla dosahují prostě, a čím dál jich je víc, těch chapadel, do všech koutů, do školství a do všech prostě odborů nebo oborů lidského konání, tak vlastně všude narážíme tady na ten neziskový sektor. Třeba ve školství je teda opravdu velmi zničující, když se podíváme, co vlastně všechno se provádí ve školství. Včera jsem o tom mluvila na Plzeňku ve škole v Plasích. Pan ředitel schválil, že tam budou nebinární záchody, protože několik žáků se prohlásilo býti nebinárními. A jako, tak když se nad tím zamyslíte, tak co vlastně na těch nebinárních záchodech bude? Jako čím budou nebinární vyměšovat? Mají něco jiného než lidé, než muži, ženy? Čím se odlišují? Čím vyměšují? Jestli přitom používají ústa nebo co? Co pak vlastně nainstalovali nebo nechali nainstalovat na těchto školách, že se tím musí takhle prsit, že tam mají nebinární záchody. To jsou takový naprostý nesmysly a šílenosti. A já myslím, že bez takových blbostí se klidně obejdeme, že normální život, tak jak jsme ho znali, ty normální, ty konzervativní hodnoty, jak se o nich mluví, tak ty nikoho nepohoršovaly. Proč? Tomu doplnil, že je zajímavé, máš pravdu, že je zajímavé, že tohle bude pro ty nebinární děti, ale že třeba nebudou umyvadla ve třídách, nebo například, že budou společné záchody pro děvčata a chlapce, to nikomu nevadí. Mm-hmm. Ale tady prostě tahle ta skupina musí mít něco extra, jo, těm se prostě bude vycházet ve všem vstříc, ale normálním dětem ty vlastně, těm se vycházet vstříc nebude v tom, aby vlastně se dodržovala nějaká hygiena, nějaká etika, ale jakmile patříte do té správné skupiny LGBTQ+, tak můžete vlastně požadovat pomoc cokoliv a bude vám vyhověno. Který chorý mozek přišel na to, že ve třídách nemusí být umyvadlo. Není to tak dlouho, co jsme procházeli covidním obdobím a první předpoklad pro to, aby to člověk nechytil, byl ten, že si musel mýt ruce. Neustále si myjte ruce. Pakliže chodí děti do třídy a šají tam na všechno možné, tak je potřeba, aby to umyvadlo tam bylo a děti si ruce mohly umýt. Jestli je to tedy návrat, nemít nějaký návrat do vozovka budoucnosti nebo do minulosti, já to nechám na vás, co si o tom myslíte, ale bylo naprosto přirozené a já jsem byla na to zvyklá. My jsme měli školu dobře vybavenou, měli jsme tam umyvadlo, využívalo se právě i k tomu, že se namáčela houba a ta se samozřejmě, hlavně chlapci, s ní pak házeli všude možně, takže i bylo vymalováno, když se vemu, ale bylo to důležité. A také se tím předcházelo dalším nemocem, jako byla třeba žloutenka, že to jako také se stávalo, že bylo takové období, že byla dosti rozšířená žloutenka a prostě všichni si museli mýt ruce. Tak v současné době to potřeba není, protože kdyby náhodou covid, tak asi se škola zavře a nebude se učit vůbec, tak jako to jsou jen takové návaznosti, jo? Že vlastně my tu školu ani nepotřebujeme, my nepotřebujeme umyvadla, nepotřebujeme školu, protože teď se bude učit online, to bude úplně úžasné a to budou fakt jako vědomosti a hlavně také jsme o tom tady mluvili, sociální kontakty, jak jsou narušené ty děti, mají problémy a problémy potom v budoucnu se zařazením do nějakého toho běžného života, do zaměstnání a tak dále. Teď jsou i teď děti na pohovory do zaměstnání chodí s rodiči, protože sami
nebyli k tomu vedení k samostatnosti. Oni potřebují ty rodiče mít u sebe asi fakt asi do důchodu. Ale tam je zajímavý ty věci, takže vlastně my nebudeme potřebovat vlastně de facto nic, ani si mít ruce, a když bude ta online výuka, tak ta ani nebude, protože spousta učitelů v době covidu, třeba byly ty vyučovací hodiny, no a spousta učitelů se takzvaně to vyfláklo, takže byly děti, které se chtěli učit a prostě ta hodina nebyla, protože paní učitelka si chtěla udělat volno a nebyl na to čas. Ale vidíte, s jakými vlastně my zástupnými problémy se zaobíráme, jestli by dříve, aspoň když já jsem chodila do školy, nebo i moje děti, jestli by bylo možné takovéhle nesmysly vůbec řešit a zabývat se jimi. Bylo naprosto přirozené, když jde člověk na záchod, že si umyje ruce, když šahá, když jde jíst to svačině, že si umyje ruce. Neřešilo se to. Bylo to normální, ale teď se to probírá. Říkám, jsou to právě ty zástupné problémy a témata, která jsou tady uměle navozená, aby lidé se zabírali takovýmhle nesmyslem, místo aby řešili něco skutečně podstatného. Pakliže se mě paměť neklame, tak to přišlo vlastně tohleto z ODSky. Ano. A vlastně tak je to z dílny té pětikoalice, takže to je tady prostě výsledek té... Já mám pocit, že to byla paní Králíčková. Ano, to bylo prostě tenkrát kolem toho halo, takže v ODSce prostě jsou takový čuňata, který propagují tyhle ty věci. No to je úžasné, to je super strana. A já mám takový dojem, že právě ODS je ve frakci konzervativců. Konzervativců, ona to je trošičku jiná konzervativní, jiný konzervatismus. Jiná konzervatoř. No, takže takhle, Moniko, co ty na to, že lidé řeší takovéhle nesmysly místo, aby se opravdu zajímali o podstatné věci? No je to pohodlné, nemusí se až tak moc nad tím přemýšlet, mávnete nad tím rukou a jde se dál. Je to zaprvé, když teda se přidám k tomu příkladu, který jste říkali, jakože nebinární toalety na školách, tak je to neskutečné vyhazování peněz, ano. Které by měly jít samozřejmě na pomůcky například do škol. A když už teda mluvíme o tom školství a o tom, co se tam teda nějakým způsobem, že v tomto šíleném projektu, protože to není normální projekt, to je opravdu záležitost pro lidi, kteří nejsou zřejmě, nemají normálně rozum, aby se investovalo do tohoto projektu, jak ty jsi správně řekla, nevidíme tam proč, jelikož, jak jsi krásně řekla, s tím, že opravdu tam nejsou potřeba jiné druhy toalet, když teda chodíme na toaletu a používáme vlastně to, co používají ženy a ženy. Ano, je to záměrné utváření kolektivu, nebo řekla bych to spíše vlastně celého smýšlení, které se opravdu má zaměřovat na opravdu takovéhle blbosti a musí se nějakým způsobem, je to stále nějaká ta salámová metoda, že mezi tím se nám prostě odloupne možnost se třeba vyjádřit nebo k něčemu, určitý témata, samozřejmě to, že se nebudou učit některé předměty tak, jako my jsme zvyklí, nebo se toho nebude se to učit tak úplně komplektně, tak, jak my jsme zvyklí, no tak to je taky, to mluví za to, že opravdu ta společnost
má být zřejmě taková ta jenom, že jako poslouchat, manipulovatelná, manipulovaná a je to toho, toto je potřeba opravdu zarazit. A no, je to i tak. O tom jsou ty evropské volby samozřejmě, že? Ano. Musíme si uvědomit, že v současné době 80% schvalovaných nařízení a zákonů sem doputovalo právě z Evropského parlamentu. Takže 20% si de facto ten národní parlament tady odsouhlasuje a otázkou je, jestli jsou to vůbec také ještě nějaké věci, které jsou potřebné právě, když je ve složení této pěti koalice, tak se říkám, že možná, že by bylo ještě lepší, kdyby vůbec nic neodsouhlasovali, ani nulový procento, protože kdo nic nedělá, nic neskazí. Jo, to bych si, jako, to si myslím, že opravdu je lepší, když nebudou nic dělat. A to myslím naprosto vážně. A klidně bych jim ty peníze nechala za to nic, protože to bude pořád větší přínos, než když cokoliv budou dělat. No, je to smutné, ale... To smutné, je to tak, je to tak. Ve všech možných sektorech a bohužel už to berou až ne už od školek, ale už dokonce od jesliček se formuje. No jasně, mysl. Ano, ano, je to a zvrácený. Já, zrovna jsme se o tom bavili na petičním stánku právě, když jsem vysvětlovala, jaká je výhoda vlastně toho školství, kdy teda byly ty vyrovnávací třídy, že taková ta přílišná inkluze vlastně k žádné inteligenci nevede a profesoři s tím mají i problém dodržet vlastně potom, že jo, i to vyučovací osnovu a tak dále, tak se rozbíhají většinou velké debaty mezi lidmi a opravdu jako maminky s malejma dětma říkají, že kolikrát mají strach, jako co těm dětem vlastně v těch školkách jako říkají, takže lidi začali více, a to vidím to jako pozitivní, se vyptávat dětí, co vlastně v těch školách a školkách dělali a co jim tam říkali a co se učili a tak dále. Samozřejmě jako na to asi zřejmě přijdou čím dál tím víc lidí na toto, na tento systém, ale jako škoda, že se to nedělalo od začátku, protože bohužel hodně nám toho uteklo. Hele, to je strašně zajímavý téma, tohle, co jsi vlastně teda nakousla, co jsi tady řekla, protože to školství opravdu je v chaosu. My jsme tady díky inkluzi přišli o zvláštní školy nebo vyrovnávací třídy a tak dále, docela rozpracovaný teorie školy a i v praxi se to velmi osvědčilo. Tento způsob rozčlenění žáků do určitých skupin, kdy, v kterých zvládali výuku s tím, že optimálně se tam naučili co nejvíc vzhledem k tomu svému třeba problému nějakému, psychickému a tak dále, ale měli tu šanci a bylo to tady takhle nastavené, že se mohli naučit co nejvíc. V současné době díky inkluzi zvláštní školy a ty vyrovnávačky, tohle všechno padlo, ale máme tady alternativní školu, to je takzvaná Montessoriho škola. Montessoriho škola. Je to vlastně taková alternativa k tomu normálnímu základnímu školství, tak jak děti procházejí školu, když nemají, anebo rodiče si myslí, že by to nezvládli, anebo je to pro ně velmi zajímavé dát to dítě do toho školství vedeného, do té Montessoriho školy. Tak já jenom tak pro informaci, jsem se o to fakt zajímala, jaké pak jsou výsledky, když z této školy vyjde žák, jaké má znalosti
a jak je schopen potom se uplatnit v dalším životě. A vlastně, když jsme to promýšleli a když jsme o tom diskutovali, tak jsme došli k závěru, že Montessoriho škola je de facto taková luxusní, zvláštní škola. A že ty výsledky nejsou plnohodnotné, tak jako to základní školství, státní školství, které pakliže tam jsou schopní a dobří pedagogové, kteří vyučují a ne, kteří prostě jenom dělají, že vyučují, takže skutečně ty žáci se v té základní škole naučí mnohem víc než v té Montessoriho škole. Tak jenom k tomu viděla jsem i učebnice nebo sešity, protože tam jsou sešity, aby se náhodou žáci moc nenamáhali záda. My jsme nosili aktovky na zádech a naopak se nám ty záda srovnávaly. Taky ty páteře u těch dětí, ale pak i dospělých vypadaly, byly úplně v jiném stavu, než jsou v současné době. Ale chtěla jsem jenom říct teda k tomu, že to začlenění potom těch dětí, pakliže má být založeno na znalostech, tak opravdu oni mají jenom ten papír, že to absolvovali, ale říkám, ty znalosti tam takové nejsou. A měli by se nad tím všichni zamyslet. Já jsem viděla právě, jak jsem se, já už jsem o tom mluvila, viděla jsem ty sešity, viděla jsem matematiku, jakým způsobem se tam vyučuje. Víte, matematika tam prostě to musí být jednoduché, musí to mít logiku, ale když jsem viděla, jak ty děti se učí, jak jsem říkala, to snad ani není pravda. Jo? Tam vůbec ta logika není rozvíjena. Takže se nedivím potom, že ten výsledek je takový, jaký je. Tak to je jenom můj názor na Montessoriho školy. Říkám, je to skutečně taková luxusní zvláštní škola. No, a ty jsi chtěla říct, Moni. Já jenom dodám k tomu, jak jsi správně řekla o těch dětech, který chodili do těch vyrovnávacích tříd. Ono opravdu, víte co, ono je spousta patologií, kdy ty děti nejsou méně inteligentní, ale prostě potřebují pouze více času. Ano. Takže právě to, tyto vyrovnávací třídy umožňovaly a hlavně ty děti se učily raději z jednoho prostého důvodu. Mm-hmm. Protože tyto děti, které jsou v rámci inkluzivity zařazení teda do normálních škol, tak nemají šanci být nikdy první. Ano. Nemají motivaci se učit. Kdežto v těchto třídách ty děti mají šanci být i první, být i premianti, být i více pochváleni, protože ano. To zvládnou. Tam jako, to je strašně důležitá záležitost, psychická záležitost pro ty děti, motivační, kdy teda oni opravdu zvládnou to učivo, zvládnou toho více, hlavně protože chtějí, jo, ta motivace, to je důležitá, ale být věčně prostě poslední, že jo, tak si řeknou, no, tak jako, že jo, tak nemá smysl se snažit, že jo, protože prostě tady nemám frustrující. Jo, je to frustrující, takže to bylo důležité. A proč já jsem toto probírala, nebo ještě probírám s lidma, který se mi tyto poslední dva měsíce zastavili díky tomuto na petičním stánku? No, protože právě pan generál Vanáči propaguje, aby se takovéto vyrovnávací třídy udělaly. Tady Italové to neznají. Takže tady samozřejmě okamžitě naši protivníci začali všude šířit, že Vanáči diskriminuje děti s invaliditou a tak dále. Mm-hmm. A samozřejmě já tím, že teda vím, jak to funguje a fungovalo v České republice, že ono, v Československu spíš, bych to mohla už takhle říci, tyto třídy, tak jsem lidem vysvětlovala právě toto, co jsem v tuto chvíli řekla, před chvílinkou řekla, že tam nejde o to, jako, že by tam musel chodit člověk, který nebo dítě, který má nějakou fyzickou, třeba nějaký fyzický handicap. Tam jde opravdu o ty děti a že jich je hodně autisté a různé tyto syndromy, tak děti, které opravdu potřebují více času, aby vypracovali nějaký ten příklad nebo úkol, jo, ale dokážou to udělat. To není to, že by to nedokázali, ale prostě potřebují více času. Takže
to je určeno speciálně těmto dětem a opravdu musím říct, že ty lidi mě řekli, no jo, ale my jsme se na tohle nikdy teda jako nepodívali z tohohle toho úhlu, protože my to prostě neznáme. Takže jako byli rádi, že jsme to rozvinuli a vlastně, aha, no tak jako, takže on to vlastně není rasista vůči disabilitě, že jo, já říkám, no vůbec v žádném případě, naopak, je to velkým přínosem, teď si představte, kdybyste měli takovýhle dítě, no a tam i pán, který má dceru už teda jako velkou, že jo, která prostě stala se autistkou potom, co teda dostala nějaké očkování tenkrát zrovna, byla bohužel teda mezi těmi, který měli nějaký ten problém, že teda to nebylo v souladu prostě s tím jejich zdravotním stavem, tak on říkal, no tak já kdyby jsem věděl, jako my bychom bývali toto určitě byli rádi, kdyby to existovalo, protože ona opravdu není úplně jako, že jo, ona má nějaký to procento toho syndromu, tohle tamhle, ale ona prostě potřebuje klid a ona ty věci dokáže udělat, ale prostě opravdu ne za těch 5 minut, ale třeba za těch 20 minut, ne půl hodiny, ale udělá je. No, takže samozřejmě si uvědomuju, že by zřejmě byla pro život mnohem lépe připravena, když by věděla, že ten čas na to má, takže by už potom vlastně po těch špatných zkušenostech imprimis už prostě nebyla zablokovaná a už to nechtěla dělat, že jo. Ano. No, je docela smutné, když my vlastně jsme měli velice propracované školství a ještě k tomu jsme měli na čem stavět, protože Jan Amos Komenský, učitel národů, byl úžasný pedagog a vlastně na jeho učení to školství vlastně bylo postaveno. Škola hrou. A já když jsem četla nějaké jeho spisy, jeho životopis, to, jak třeba vyučoval, že on cestoval tam, kde ho pozvali, byl v Maďarsku a vyučoval tam cizí jazyky. Měl děti v Maďarsku naučit německy. A on to řešil, jak říkal, hrou. On s nima nacvičil představení v té němčině. A ty děti se touhle naprosto nenásilnou formou naučili a učili se německy. A bavilo je to, protože se připravovali na představení. A každý chtěl vyniknout. Tak jenom ten způsob, jak dřív se přemýšlelo, aby se děti něco naučili. Ale dneska je ta tendence tady těm vlastně dětičkám vytvořit naprosto pohodlný život, mají všechno, žádné nepohodlí, jako měli děti dřív a přesto se toho naučili mnohem víc. Možná, že to nepohodlí a takový řízený diskomfort, že ty děti zoceloval, zatímco dneska jsou z nich vlastně takové loutky, které nejsou potom schopny se nějak plnohodnotně začlenit do pracovního procesu. A ani nemají ten správný motor k tomu, aby se něco chtěli naučit. To je další věc. No a pak tady je zámysl, že mít co nejdebilnější nevzdělaný národ, ovce, který se dají dobře ovládat. A to je ještě prostě to je to, ta třešnička na dortu, která tady, no co třešnička, spíš Damoklův meč, který nad námi visí. No tohle to všechno je vlastně vidět, že ti mladí nejsou schopni čelit jakékoliv situaci, která zrovna není pro ně moc pozitivní. No. Takže opravdu jakákoliv maličkost je vyvede z míry takovým způsobem, jako kdyby šlo o život. Mm-hmm. Takže je naprosto nepřipravený, nejenom, že ten je nenaučený, ale naprosto nepřipravený pro život. Mm-hmm. Je to tam o takové zodpovědnosti. Ano. Jasně. Na to, co se týče zodpovědnosti a vůbec řešení vlastně neustálých
překážek, který nám každému, nikdo nemůže říct, že nikdy nemusel něco řešit v životě, jo. Ty překážky těch je a vždycky budou různého samozřejmě typu, ale vždy je potřeba zareagovat a nějakým způsobem ty problémy řešit a ne se tamhle někde na sociálních sítích pomalu věšet na špagát a hroutit se a nevím co všechno. Jo, no to je to plně šílený. Jako. Mm-hmm. Ano, je to o tom, že vlastně nemusí ten člověk být vedený k tomu, aby ty překážky, aby prostě ten reálný život, aby ho dokázal zvládnout, není k tomu vedený. Jo, a to je potom teda a další věc, je dostupnost drog, to je taky obrovský malér, který tady vlastně teď v současné době v mladé populaci existuje. Jo, snadný přístup k drogám a není to ani státem, jak jsme se mohli vidět, nebo jsme přesvědčit se u těch bonbonů, těch s tou psychotropní látkou, kdy došlo k otravě dětí, tak stát se k tomu stavil naprosto laxně, Martine. Bohužel někteří lidé k tomu podléhají, nebudu jmenovat, ale prostě je to velmi, velmi to člověka zamrzí, když tady čte. Třeba u lidí, kteří jsou tak jako národovci, že tohle to zkoušejí a říkají, že to mají pod kontrolou a tak dále. No není to pod kontrolou a já bych samozřejmě předtím varoval, pak je tady další věc a to je taková, že třeba v literatuře a tak dále, když se prezentují nějaké dystopické romány, ať je to 1984 nebo jiné, tak vlastně ti mladí jsou tak vymití, že řeknou, no to je jenom film, to nic takového v realitě není, nějaké omezování svobody, to my prostě to zhltneme jako prostě nějakou fikci a nepřemýšlíme nad tím. A to je právě ten problém, že prostě ti lidé jsou takové jednodušší vymití, bohužel. Mm-hmm. Ano, je to takhle velmi jednoduché takovéhle řešení uchýlit se prostě k droze a říkám, to je nástroj satanův a vždycky se to proti tomu jednotlivci, který drogy užívá s tím, že jenom to zkusí a tohle, že mu to dělá dobře, a to tak prostě potom se z toho vymanit, to je obrovský problém. Tak to je asi ode mě o těch drogách, to bychom museli tady pak rozebírat současnou situaci a podívat se do naší sněmovny, kde tedy ty drogy také končí. Já si pamatuju, není to tak dlouho, co dvakrát v krabicích od banánu v prodejně Lidlu, nebo teda ve skladu Lidlu, objevili zaměstnanci, že tam jsou drogy. A teď je otázka na koho vlastně, kdo byl na to napojený a kde to končí. A také zajímavé je, že právě jeden z dodavatelů toho, co to bylo za drogu, hašiš, nebo co to bylo? Kokain to bylo. Byl Ferry. Ale to se samozřejmě přejde, protože se řekne, no to je normální, to je vlastně akceptace drog je vlastně dnešní společnosti tak jako normální, takže to nevadí. Mm. Ale kdyby to byla Okamurova SPD nebo ten zlej Babiš, tak to by bylo na zakázání stran a podobně. A tyhle ty věci, to by byla dehonestace, ale když je to naše oblíbená pětistrana, tak je to v pořádku, tak je to jenom nějaký omyl. Ano, a v čele s panem ministrem Rakušanem, který má tak rád pytle na mrtvoli, to je také vyvolávání nenávisti ve společnosti. To hovoří to. A to se úplně přechází, na to už se zapomnělo a dokonce, když někdo to někde jako tak napodoboval humorně, jo, tak byl za to odsouzen, protože pan ministr vnitra Rakušan si může vlastně dovolit cokoliv. Oni jsou tou 108. chránění a bohužel tedy národ dopustil ve své volbě v
ve volbách v roce 2021 do parlamentu dopustil tuto situaci. A protože máme volby dnes a zítra, jsou tady u nás, jak už jsme o tom ze začátku mluvili, tak vás prosím, přemýšlejte. Přemýšlejte nad tím, jak budete volit, abychom přece jenom odčinili tu svoji hloupost, která opravdu v tom roce 2021 vykvetla, kdy spousta stran rozmělnila hlasy voličů. Jednalo se o milion hlasů, který propadl a který způsobil, že tady máme takovou vládu, jako máme. A proto je potřeba ve volbách vždycky postupovat pragmaticky, spočítat si, kdo na co má, kdo jaké má výsledky. Asi výsledky, to je jedna velmi důležitá veličina. Výsledky, vždycky se podívejte, kdo jaké má výsledky, jaké ovoce za ním je. A když někdo vyčítá, no a co tady ta opozice, která je v parlamentu, co dokázala, tak my víme, že tam je jenom opoziční jedna jediná strana, že Babiš je člověk, který bude vždycky hájit svoje zájmy. Je to člověk, který politikaří a nestojí rovně. Jediná strana, která vlastně nezradila svůj program, je SPD. Která má bohužel málo poslanců, protože prostě spousta lidí jim nedalo hlas. Ano. A takové ty výkřiky na těch sociálních sítích urážlivé vůči Tomiovi, tak všem já vzkazuju, jste na stejné ideologické a morální úrovni jako ti, kteří páchají atentát konkrétně jako na Roberta Fica. No bohužel někteří prostě mají ten vzor toho pana Cintulo. Je to škoda. Tak, ano. Vážení milí posluchači, my jsme se dostali do poslední fáze dnešního pořadu. Za chvilku uslyšíte další pořad se Zdeňkem Chytrou. Mějte se moc fajn a těšíme se brzy. Na shledanou.